Jsi normální, vole? A jedeš tež? Píčo, mi a vese nejko! Mi brzda nepůvodala, tak tady jsem jel a tu jsem hned padl na držku na enduro na tom letě, ale to bylo celé podmočené tady, ty to bylo sebe váhno. Dobré? Jo, ale počkej, to musíme být ano nahoru. To dolů ne, nahoru. To bys mohl rozmrdal. A zkus to potom. Předkem? Ty vole, už padám. Ty vole. Vydychej se. Ještě kusek. Tak, dobré. Super. Já musím tu mikinu sundat. Pozdě. Počkej ještě.